Vidíte to, kucí holky? Johanko to taky, jo? Během 3 až 4 dnů, jo? Takhle vyrazily ty kaštany, jo? Naposledy jsem natáčel, možná, že to je 5 dní teda, tak 5 dní asi tak, ne? Tak tam byly tyhle ty, jenom tyhle ty, jakoby poupata, ještě ani roztočený. A z nich se prostě normálně vytočily tyhle ty větívky a už tady je potom ten hrozen takový nahoře na té špičce, který potom rozkvete bíle, jo. Tak, jo, je to tak. To koukáte, co? Jak to rychle ta příroda, jak to, když je teplo, jak to pumpuje.